Dobrý den, vítejte na další hodině četby z antické filozofie, která dnes bude věnována Platónově ústavě. Hodina je rozdělena na tři části. V první části se budeme věnovat Platónově filozofii v kontextu života aténské obce, a to především spolu s texty Pierra Hadota. Ve druhé části se zaměříme na úvod do ústavy samotné, na přehled její struktury a na položení základní otázky. A v poslední části se zaměříme na problém strážců a lidské duše ve spojitosti s výchovou strážců, jak se o něm píše v ústavě. První část, Platónova filozofie v kontextu života aténské obce. Ještě než začneme se samotnou četbou, chtěl bych vám doporučit několik zdrojů v průběhu přednášky nebo četby budu doporučovat i další. Jedná se o ten obrázek, který vidíte na pozadí. Ten je z počítačové hry, která se jmenuje Assassin's Creed Odyssey. Je to počítačová hra ze série Assassin's Creed Krédo vrahů, nebo vrahovo krédo, do češtiny přeloženo. Kdo tu hru znáte, tak víte, kdo ji neznáte, tak ji vřele doporučuji. Jsou to hry, které vlastně jsou založené na věrné rekonstrukci historické i vlastně geografické. A tento díl se odehrává ve starověkém Řecku. A velkou úlohu samozřejmě ve starověkém Řecku hrály Atény. A na pozadí vlastně vidíte rekonstrukci aténské agory, čili vlastně náměstí a tržnice prostoru setkávání aténských občanů. Na němž se také vlastně setkávali filozofové, a který byl tedy hlavním místem vzniku nebo formování a rozvíjení té klasické řecké filozofie. Já vám teď ukážu malý kousek z videa z té hry, jejíž součástí je kromě toho samotného hraní, toho příběhu, který se tam odehrává, jsou také vlastně výuková, interaktivní, výukové interaktivní události, kdy například se procházíte právě aténskou akropolí a v rámci různých zastavení se seznamujete s jejími dějinami. Jo, čili tohle je Akropolis, ten vršek vlastně nad Aténami, na němž je umístěn ten slavný chrám, a Agora se vlastně nacházela dole pod Akropolí. Jo, já bych ještě jenom chtěl upozornit, teda, že
Pokud se vám podaří třeba tuhle hru si koupit nebo si ji zahrát, tak uvidíte, že je skutečně skvělá, především z hlediska té jako rekonstrukce toho prostoru, toho prostředí, která je naprosto velkolepá. Jo, autoři té hry jako spolupracují s historiky a poskytují nám vlastně jako virtuální zážitek zmizelého světa, který tady jako opravdu jen naživo, virtuálně samozřejmě. Takže doporučuji. Platonova ústava je jako svému hlavnímu problému věnována otázce po spravedlnosti. Co to vůbec spravedlnost je, co znamená a jaké je místo v lidském životě a nejen. Já teď přečtu několik ukázek z knihy Pierra Adotta, co je antická filozofie, kterou už jsem vám ukazoval v minulé přednášce. Bohužel nemám naskenované texty, takže to bude pouze ústně s mým výkladem. Takže na straně 72 se píše: původní Platónův záměr byl politický. Věřil v možnost vnést změnu do politického života tím, že lidé v obci vlivní získají filozofické vzdělání. Pozornost si v tomto ohledu zaslouží autobiografické svědectví v Platónově 7. listu. Vypráví tu o tom, jak ještě co by mladík zatoužil, stejně jako mnozí jeho vrstevníci, věnovat se záležitostem obce. Pak byl ale svědkem Sokratovy smrti a tato zkušenost, stejně jako soukromé studium zákonů a zvyklostí, ho dovedly nejprve k závěru, že spravovat obecní záležitosti je nesmírně obtížné. Až nakonec dospěl k tomu, že naprosto všechny obce jsou jeho současnosti mají špatné politické zřízení. O tom už jsme tady mluvili v minulé hodině, že Platonova filozofie je svou motivací a svým jako zaměřením politická. A to ve smyslu snahy o politickou reformu. Politika se tady ale nesmí chápat v nějakém úzkém smyslu spojeném s volbami a politickými stranami a politickými funkcemi. Politika je tady v tom smyslu nutné chápat velice široce, totiž jako nauku o životě obce. A z hlediska Platónova samozřejmě o správném životě obce. O spravedlivém životě obce. Jo, Platónovo dílo, které je tedy také motivováno tou událostí Sokratovy smrti, je vlastně reakcí na krizi té aténské obce, která historicky souvisela s peloponéskými válkami, se spory mezi řeckými obcemi o bohatství, které vlastně vzniklo díky zámořskému obchodu a zámořské kolonizaci, kdy tedy řecké obce, které se spojily do mocných vlastně námořních spolků, okupovaly celé Středomoří a bohatství, většina toho bohatství plynula právě do Athén. Samozřejmě, jo, ten řecký svět byl provázaný, všechna ta města byla různě propojená a
Atény se v tom 5. století před naším letopočtem staly nejenom centrem politickým, ale také centrem kultury, vzdělání, umění, řemesel a obchodu. Jo, tedy proto a ten zájem o politiku určité obce, konkrétně Athén, se tak u Platona vlastně stává obecným zájmem o politiku. Nejenom, nejde jenom o Athény a o jejich uspořádání, ale o uspořádání vlastně obce jako takové a zároveň také vztahů mezi obcemi. A tím jaksi hlavním vodítkem tázání se po tom, jak má obec vypadat, jak má obec jako celek správně žít, je tedy v ústavě otázka po spravedlnosti. Jo, přičemž, jak uvidíme později, spravedlnost není také možné tady chápat v nějakém úzkém smyslu, který souvisí nějak jenom s trestem například. Čili politické zaměření ústavy a celého Platonova myšlení, celé Platonovy filozofie. Filozofie je vlastně nástroj rekonstrukce, duchovní, kulturní, politické rekonstrukce obce. Je to jako vlastně filozofie se má stát jako technikou správného myšlení a tím pádem také technikou správné výchovy a je vlastně programem obnovy života v obci. Má tedy tendence politické v tomto smyslu. Ne tendence dosazovat k moci své zástupce, ale tendence reformační, reformovat vůbec jako podobu komunikace a celkové struktury a uspořádání obce. Komunikace v obci a celkové struktury a celkového jejího uspořádání. V tomhle vlastně se samozřejmě filozofie nutně nějakým způsobem staví na zvláštní místo vůči politice. V tom smyslu, že jí chce reformovat, že chce celý ten politický, duchovní i kulturní život reformovat, tak vlastně se staví jako nad politiku určitým způsobem a celá argumentace ústavy je vedena právě v tom smyslu, nebo je spojená s otázkou, kdo tedy má právo vůbec obec řídit a s přesvědčením tedy, že toto právo by měli mít ti, kdo jsou rozumní, ctnostní, moudří. Ti, kdo se vedou, jaksi dovedou své jednání na základě ohledu k celku obce a ne na základě ohledu na své partikulární mocenské zájmy. V tom tedy spočívá dodnes, že hlavní apel morální ústavy. Pokračuji v četbě. Sofisté prohlašovali, že připravují mladé lidi na politický život a Platon se pokoušel o to též tím, že svým žákům zprostředkovával mnohem vyšší typ poznání, než mohli získat u sofistů. Poznání, které se zakládalo na přísné racionální metodě a které bylo současně v souladu se sokratovskou koncepcí neoddělitelně spjato s láskou k dobrému a s vnitřní proměnou člověka.
Nechtěl z nich vychovávat jen obratné politiky, nýbrž i lidské bytosti. Jediná cesta k uskutečnění politického záměru vedla tedy Platóna dlouhou oklikou. Musel nejprve založit intelektuální a duchovní společenství, jehož smyslem bylo vychovat ze žáků nové lidi, což samozřejmě vyžadovalo svůj čas. Platonovo pojetí filozofie jako reformy lidského života tedy nevedlo k nějaké jako revoluční politice, ale k pedagogické politice. Jo, k té představě, že reforma obce musí začít vzděláním a tedy reformou duše, respektive reformou jednotlivých lidí, z nichž je ta obec složena. Moderní stát, jak ho známe, je z jiného jako trošku hlediska založen na stejném principu, jo? Aby společnost jako celek mohla fungovat na nějakých racionálních základech a principech, je její nutnou součástí vzdělávací systém, jímž projdou všichni občané. A krize vzdělávacího systému je potom samozřejmě také krizí celé společnosti. A tenhle ten jako projekt výchovy, paideia v řečtině, je základem toho trvalého úspěchu té jako řecké vzdělanosti. Protože jako vytvořila systém sociální, který se stal funkční a pevnou součástí určitého politického sociálního uspořádání. To, že Platón v rámci své akademie, kterou založil, nechtěl vychovávat pouze obratné politiky, ale dobré lidi, tady souvisí s tím, že i celá ta ústava Platónova je věnována jak problémům uspořádání a rozdělení obce, tak problému lidské duše a nakonec i jejího posmrtného osudu. Péče o obec je u Platóna péčí o duši. A jelikož duše je nejenom empirický fenomén, není to jenom naše vlastní vědomí a naše vlastní zkušenosti, ale je to pro Platona zásadním způsobem kosmický fenomén. Je to princip, který oživuje nejen lidi a jiné bytosti, ale celý vesmír. Nějakým způsobem duše je něco, co je v centru v Platónově filozofie, protože je to podle něj prvek nebo princip, který propojuje všechno živé a všechno, co je, do jednoho společného kosmického celku. A tento jako celek všeho můžeme už u Platóna vždycky pozorovat na jeho z různých jako pozic, z různých rovin. Jo, můžeme být úplně jako na konkrétním místě, na konkrétním bodě, jako jsou Atény, jako je aténská agora,
A odsud se nám vlastně může ukazovat celý vesmír ve své bohatosti a mnohovrstevnatosti. Jo, kdy lidská duše souvisí jak s výchovou jednotlivce, tak také s politikou a s mluvením, s přesvědčováním, s výměnou významu. Lidská duše ale je také spojením jako s životem, s principem života, protože samozřejmě Platon nějak neodmítá, že by ostatní živé bytosti měly duši, jen ta jejich duše je prostě jiná než ta lidská. A ta lidská duše se od duší ostatních bytostí odlišuje především svojí schopností, jak si vztahovat se k něčemu mimo sebe. A dokonce k něčemu, co je mimo čas, co je mimo naší jako každodenní a empirickou zkušenost a co je nějakým způsobem božské a věčné. Jo? Duše je vlastně jak božská, věčná, tak zároveň tělesná a někde veprostřed je tedy ta duše lidská, která je obojím. Respektive, která má schopnost prodlévat mezi světy určitým způsobem. No a čili reforma obce souvisí s reformou duše a poznání spravedlnosti v obci samozřejmě potom souvisí s poznáním spravedlnosti jako takové. Hadot dále píše, když Aristotelův žák Dikaiarchos popisuje život v Platónově akademii, zdůrazňuje, že všichni její členové žijí jako svobodní lidé v rovnoprávném společenství, jakož všichni stejnou měrou usilují o dosažení ctnosti a společně hledají poznání. Platón nepobíral od svých žáků mzdu, protože se řídil zásadou, že mezi rovnými by mělo být vše rozděleno rovným dílem, tedy že stejné by mělo mít přidělováno stejným. Podle platonských politických principů šlo o rovnost geometrickou, v níž každý dostává, kolik mu náleží s ohledem na jeho zásluhy a potřeby. Pokračuji v četbě. Když Aristotelův žák Dikaiarchos popisuje život v Platónově akademii, zdůrazňuje, že všichni její členové žijí jako svobodní lidé v rovnoprávném společenství, jelikož všichni stejnou měrou usilují o dosažení ctnosti a společně hledají poznání. Platón nepobíral od svých žáků mzdu, protože se řídil zásadou, že mezi rovnými by mělo být vše rozděleno rovným dílem, tedy že stejné by mělo být přidělováno stejným. Podle platonských politických principů šlo o rovnost geometrickou, v níž každý dostává, kolik mu náleží, s ohledem na jeho zásluhy a potřeby. Tady na tom textu vidíme, že ta starost o obec, respektive starost o duši, má také svůj sociální rozměr. Akademie byla také určitým společenstvím lidí a i ty společenské vztahy mezi nimi byly jiné než vztahy mimo tu akademii. V tomhle se platonská akademie trošku podobala tomu pythagorejskému společenství. Ovšem neměla už podobu jakési sekty nebo bratrství, ale bylo to volné společenství přicházejících a odcházejících žáků a dalších lidí, kteří se střetávali v rámci dialogické výuky, v rámci cvičení. Za prvé tedy v geometrii a aritmetice, jehož cílem bylo tedy samozřejmě pěstovat přesné a jasné myšlení, které matematika vyžaduje.
a potom tedy v rámci dialektiky, která byla takovým jako pedagogickým nebo metodickým jádrem vlastně výuky v akademii. O dialektice nebo dialogu se potom píše u Hadota následující poslední úryvek, tedy z jeho knihy. Podle ústavy mají budoucí filozofové přikročit k dialektice, až když dosáhnou jisté zralosti, a věnovat se jí mají po dobu 5 roků, od svých 30 do 35 let. Nevíme, zdali tuto zásadu Platon uplatňoval i ve své škole. Dialektika však nepochybně měla ve výuce akademie své místo. V Platonově době se tímto termínem označovala konkrétní forma diskuze, která měla svá jasná pravidla. Nejprve byla stanovena teze, jež měla obvykle formu otázky, například lze se naučit ctnosti? Jeden účastník diskuze tezi vyvracel, druhý obhajoval. Vyvracení probíhalo pomocí otázek. První diskutující se tedy snažil klást nové otázky, takové otázky, jež druhého dovedou k tomu, že přizná vnitřní rozpor v tvrzení, která obhajuje. Sám tázající přitom nezastával žádný názor. Jo, takže matematika na jedné straně a dialektika na druhé straně. Dialektika jako princip dialogu. Jako dialogická metoda, jo, jakým způsobem se mezi sebou vlastně mají lidé při té výuce bavit, jak mají komunikovat. Na rozdíl, že od monologické metody, kdy jeden mluví a ostatní poslouchají, dialektická metoda vyžaduje výměnu. A to informovanou výměnu ze strany obou lidí v tom dialogu, nebo samozřejmě může být i trialog a vícelog, kde, jak jste slyšeli, ta metoda má přesná pravidla. Jeden obhajuje to, druhý protiklad, opak. A někdo je neutrální, což je teda v Platonových dialozích vždycky Sokrates. Sokrates je ten učitel, že jo? Ten, který nezastává ani onen názor, ani ten opačný názor, ale který vede prostřednictvím dialogu své žáky k tomu, aby tříbili své vědění a tím zušlechťovali svou duši, aby jejich duše nabývala jaksi pevnějších kontur, jasnějšího vymezení, aby byla více matematická a tím pádem také více krásná. Jo? Ne, to neznamená to matematická ve smyslu, že by se měla proměnit v kalkulačku, v počítací stroj, ale ve smyslu jaksi nabití pevnější a jasnější formy, která, jo, což samozřejmě souvisí například také s řeckým uměním, s řeckým sochařstvím a s orientací řecké kultury na proporčnost a propracovanost vizuální formy, jo, kterou můžete vidět prostě v architektuře a v sochařství, případně ve zbytcích malířství. Nyní se můžeme pokusit si celý ten úvod nějak shrnout. Máme tady hlavní Platónovo dílo, což je ústava. Ústava je řecky politeia. Mým hlavním tématem je spravedlnost
která tedy úzce souvisí s politikou, ale v širokém smyslu jako starostí o obec. A nejde, a samozřejmě pokud se jedná o starost o obec, tak tato starost o obec, která má podobu nějaké filozofické reformy, je také starostí o duši. Protože samozřejmě obec se skládá z jednotlivých občanů, ale je také starostí o instituce. Nejenom o jednotlivce, ale i o to jako spravedlivé uspořádání těch institucí, kdy vzniká ta nová pedagogická instituce. Akademie jako pedagogická instituce, že jo, vlastně. Jo, a starost o duši je pak samozřejmě spojená se starostí o člověka, jeho místo v obci a místo obce v celém kosmu, v celém uspořádání světa. Akademie platonská se stává právě místem, kde tato starost nebo tato reforma se postupně uskutečňuje pomocí, dejme tomu, dvou hlavních metod, a to je matematika a dialektika. Jako nástroje vlastně tříbení mysli. Jako nástroje formování duše. Dneska bychom je mohli označit jako metody kritického myšlení například. Přičemž to slovo dialektika souvisí samozřejmě s dialogem, s rozhovorem a s tou jaksi povahou řeckého politického života, který byl založen na neustálém soupeření, výměně, dialogu, boji také samozřejmě. A cílem ústavy je pokusit se nalézt takovou formu obce spravedlivou, která není, jak by někdo se mohl domnívat, totalitní, ale je vrcholně dialogická. Když samozřejmě existují spory o to, do jaké míry ten vlastně platonský model obce je demokratický, je určitě rovnostářský, ale možná má hodně blízko k určitým komunistickým představám a není jako tajemstvím, že Platon demokracii nepovažoval za ideální zřízení. Druhá část hodiny je věnována už ústavě samotné, konkrétně úvodu do ústavy a položení otázky po spravedlnosti v první knize ústavy.
Na pozadí vidíte tedy zase výjev z hry Assassin's Creed Odyssey. A ten člověk uprostřed je tedy Sokrates, který tam rozmlouvá s hlavní postavou té hry. A myslím si, že tato rekonstrukce Sokrata podle dochovalých vyobrazení a popisů, které známe, je poměrně jako věrná v podstatě. A podívejme se tedy, jak Sokrates a Platón společně tedy přemýšlejí o problému spravedlnosti. Platónova ústava je kniha velmi bohatá a poměrně rozsáhlá. Skládá se oficiálně z 10 knih a může být různě jako tematicky rozčleněna. Obecně vlastně, když studujeme platonské dialogy, tak je vlastně nejprve potřeba seznámit se s celkovou strukturou toho textu. Jo, jsou kratší dialogy a jsou delší dialogy. To je základní vlastně rozdělení. A ty dlouhé dialogy, jako je Ústava, nebo jako je Sofistes, nebo jako je Parmenides, jsou jako z hlediska struktury, to znamená z hlediska jako těch hlavních argumentů, z kterých se skládají, a toho, jak na sebe navazují, dost komplikované texty. Jo, takže je potřeba se s strukturou toho dialogu nejprve seznámit, což v základu umožňuje samozřejmě obsah, který přinejmenším v tom vydání českého překladu, který mám k dispozici, tak je obsažen, ale můžeme si pomoct i internetem, kde se dají nalézt velmi jako pěkné přehledy celkové struktury dialogu. Já jsem si vybral jedno video, které je tady v angličtině, trvá 5 minut, já vám ho budu komentovat a ukazovat vlastně na tom některé věci. Jo, video se tedy jmenuje Plato's Republic Topical Outline. Samozřejmě odkaz vám nazdílím na Google učebně ve zdrojích. Nyní se tedy na to podívejme. Platónova ústava je tedy tradičně dělena na 10 knih, přičemž tedy začátky a konce těchto knih, těchto jako částí jsou nahodilé víceméně provedené při redakci nějaké dávné době proběhlé té Platónovy ústavy. A proto vlastně se nabízí rozdělit tu knihu ještě jinak, totiž, jak se tady říká, topical outline podle témat. Jo, a často se to dělá a různých jako tematických struktur toho dialogu můžete nalézt docela dost po internetu. Samozřejmě je potřeba tedy hledat v angličtině. Is a different way of dividing up Republic according to topic into 11 different parts. The beginnings and endings of these parts do not always correspond to the breaks between the books in Republic. Part 1 of
Jo, takže autor nabízí dělení na 11 částí. Kdy teda ta první část zahrnuje první knihová část druhé knihy podle tradičního dělení, přičemž tady upozorňuji, že vlastně v češtině existují přinejmenším dva překlady, pokud jsem si vědom, ale v každém z nich se potom můžete orientovat podle toho tradičního stránkování, které se vždycky nachází vlastně po straně textu, ne dole, jakože stránkování vlastně stránek, ale to je stránkování toho původního vydání, z něhož se dosud vychází. Jo, takže tady ta čísla jsou vždycky důležitá pro nalezení konkrétních pasáží toho Platonova textu, jo, v tom Platonově textu. It comprises all of book one and the beginning of book two. In it, we have Cephalus, the old man, give a preliminary discussion which sets the framework for the conversation that follows. No, čili ta první část je věnována položení otázky po spravedlnosti a vším, co s ní souvisí. Tady vidíte takové jako vlastně schematické rozdělení těch hlavních témat. Ne tak ani jako těch konkrétních argumentů, protože tam se jich jako skrývá mnoho různých, ale těch hlavních témat, která se tam objevují. A taky hlavních postav. Že Polemarchos, Trasimach, Polemarchus, Trasimachus, Sokrates, samozřejmě Glaukon, Adeimantos, platonské dialogy obecně, že jo, často zahrnují větší množství postav, někdy také, ale jenom dvě. A ty postavy jsou často historické osoby, jejichž osudy jsou jako částečně vlastně známé a potvrzené. Byly to jako živí lidé. A často lidé, kteří nějakým způsobem byli důležití jak vzhledem k tomu tématu, tak vzhledem k celkovému životu platonské obce. Například jedna z hlavních postav Platónova dialogu, teda ústava, čili Trasimachos. Byl sofista, byl řecký teda učitel. Glaukon a Adeimantos byli Platónovi sourozenci. No, ale často v těch dialozích se vyskytují také kněží, politici a další postavy z toho aténského života. Jo, a tedy první část ústavy je věnována položení otázky po spravedlnosti a její úvodní formulaci. Nebo formulaci odpovědí vlastně úvodních na tu otázku. His son Polemarchus then defends the conventional view of justice, the common sense view. Thrasymachus then makes his case for injustice in two parts. Glaucon and Adeimantus, after Thrasymachus's departure, then restate the case for injustice in their own words. Part two of Republic is a discussion of the nature of the city. Begins with the first principles of social and political organization, then discusses the requirements of advanced civilized society, and because this society will require guardians in order to function, it begins a discussion of the qualities that will be required in the guardians in order for them to function well. Part. Jo, druhá část, která je obsažena tady v druhé knize,
je věnována problému uspořádání obce. Jo, protože jakmile se začne mluvit o spravedlnosti, řeč rychle přejde na problém spravedlivého uspořádání obce. Jak má taková obec vypadat a jakým způsobem má být zorganizována, kdo v ní má vládnout. For a suitable literature. At the end of what we call book two, it gives a criticism of the theological unsuitability of the current Greek literature, and then begins at book three to criticize the moral instruction offered by current Greek literature. Třetí část je tedy věnována problému vzdělání strážců. Jo? Pokud máme mít obec, která je spravedlivá, dobře uspořádaná, je potřeba, aby někdo řídil a neustále jaksi hlídal to správné uspořádání. A z toho důvodu je tedy hlavní důraz kladen na tu podobu vzdělání strážců obce. Jo, čili třetí část ústavy, kniha druhá a třetí je věnována otázkám jak tedy duchovního nebo kulturního vzdělání, tak potom také fyzického vzdělání. Jo, obecně to souvisí s problémem zdatnosti, který v rámci platonských dialogů je poprvé formulován v dialogu Menon, který je považován za takového předchůdce vlastně ústavy. Jo, otázka poctnosti nebo zdatnosti, areté, po správném způsobu života je tady řešena v rámci otázky po správném způsobu života strážců, a který také souvisí s rozdělením potom obce na různé jako skupiny lidí, z nichž někteří jsou ti vládnoucí a strážící a někteří jsou ti, kteří vykonávají jiné funkce, které nesouvisí s řízením, ale například s obchodem a se získáváním potravin a také s rozmnožováním. Discusses the requirements of a suitable education for these guardians, both formal and musical requirements, gives a summary, and then a discussion of the physical education and physical training that these guardians will require. Part four discusses the guardians as rulers and as auxiliaries or military personnel in the ideal city. It gives the three classes of people in the city and their mutual relations. It discusses the rulers and auxiliaries' way of life and makes some final provisions for the unity of the city. Jo, čtvrtá část tedy potom navazuje na ten problém výchovy strážců, rozšiřuje ho právě na to, že strážci nejsou jediná skupina ve společnosti, tu společnost té městské obce si můžeme představit rozdělenou na právě několik základních skupin, z nichž vlastně to rozdělení obce na různé skupiny obyvatel souvisí potom také s Platónovou naukou o částech duše. Jo, kdy jedna část, ta nejnižší, je vlastně zvířecká, respektive prostě živočišná a souvisí prostě s těmi jako základními biologickými funkcemi, jako je přežití a rozmnožování. Druhá část je jako smyslová a souvisí jako s komunikací a
s tím jako udržováním té obce jako nějak pohromadě dovnitř i navenek, souvisí například s obchodem, s obchodníky a s umělci, s hudebníky, jaké jako mají mít vlastně místo v obci, že jo? To je velká otázka. A potom ta třetí skupina, že jo, těch vládců, ta je spojena s tou nejvyšší formou duše, s rozumem, s myšlením. A otázka je samozřejmě otázka jednoty. Jednoty všech složek, jak obce, tak duše. Korespondence mezi složkami duše a složkami obce a hledání jako jednoty všech těch složek. To znamená určitého funkčního propojení těch složek dohromady tak, aby byla zajištěna, moderně řečeno, trvalá udržitelnost. A jo, toho společenství, té jednoty, té obce. For the unity of the city. Part 5 is a discussion of justice in society and in the individual soul. Discussion of justice in the ideal city is followed by an analysis of the elements of mental conflict and the nature of justice in the individual soul. Part 6. Pátá část tedy je věnována, potom vlastně navazuje na to výchozí položení otázky po tom, co je spravedlnost, která byla dlouze vlastně odložena tím, že tou diskuzí vlastně o tom uspořádání obce a výchově strážců a teďka se jako vrací zpátky a protože už má jako připravenou nějakou půdu pro to, aby se jako mohla skutečně řešit. Tak se vrací zpátky teda k tázání po tom, co je spravedlnost, jak ve společnosti, tak čili v té společenské duši, v tom společenském uspořádání, tak v jedinci, v tom jednotlivém vědomí, vzdělání, výchově jednotlivého člověka. A samozřejmě zase, jak obě ty části té spravedlnosti, jak ta sociální, tak ta tedy osobnostní spolu souvisejí. Jo. True justice in the individual soul. Part 6, Plato turns to women in the family. After discussing the status of women, he gives some views on marriage in the family, in the ideal city, and the rules that will govern warfare. Šestá část je věnována tedy ženám a rodině. Jo, samozřejmě jsme ve starověku, jsme pořád jako vlastně, nebo jsme řecká společnost je silně patriarchální. Což není samozřejmě otázka jenom starověku, ale i dnes je to jako samozřejmě problém a výzva a téma. Ale ve starší době samozřejmě neexistovala žádná emancipace a žádný feminismus, čili ženy jsou v Platónově pojetí a v pojetí celé prostě potom i jako evropské kultury víceméně považovány za pasivní bytosti. Bytosti, které podléhají a poslouchají, bytosti, jejíž tedy účel je vlastně víceméně biologický, případně souvisí tedy se starostí o rodinu a rozhodně tedy v Řecku a ani v Aténách neměly ženy přístup do politiky. Politika jako veřejná sféra byla oddělená od rodiny, od rodinné nebo soukromé sféry, a ve veřejném prostoru působili pouze muži. No, potom druhá část teda toho, co je v té šesté části, tady jsou pravidla války, válečnictví, vojenství, vojáci jako vlastně nutná a
neopomenutelná součást každé řecké obce. Jo, ale asi nejenom řecké, že jo, samozřejmě v každé společnosti lidské je otázka armády, války, válečnictví a toho, jaký vlastně, jakou má tato část společnosti, jako, jaké má místo v tom celku. Zásadní jako otázka, zásadní problém. City and the rules that will govern warfare. Part 7, one of the longest parts in the book, discusses the philosopher ruler or philosopher king. It begins at the end of book 5 with a discussion of the ideal and the actual city and whether the city being described could exist in reality. Plato then gives a definition of the philosopher in terms of the two orders of reality and the qualities of character that the philosopher will need to possess in order to rule the ideal city. Plato then discusses the popular prejudice against philosophy, the possibility of there being a philosopher king or philosopher ruler. He then approaches the idea that the good is the ultimate object of knowledge and looks at the implications of this. Here's where we find the metaphysical interlude, the three great analogies or images that Plato gives us at the end of book 6 and beginning of book 7, the analogy of the sun, the image of the divided line, and the allegory of the cave. Část 7. Tady zahrnuje ty nejznámější, filozoficky nejhlubší a nejobtížnější taky části ústavy, které souvisí tedy s problémem. Zaprvé to, kdo je filozof a co je filozofie, jaké je vůbec místo myšlení jako té vlastně nejvyšší lidské možnosti z Platonova hlediska ve společnosti. Jo, otázka filozofa krále, filozofa vládce, tedy jestli a do jaké míry a jakým způsobem má v obci vládnout ten, kdo je nejvíc rozumný, jo, a což souvisí potom s tím, jako, odvěkým nárokem na to, že filozof je ten, kdo je nejvíc rozumný a měl by vládnout. Jo, tahle, s tím, že si tam nesmíme dosazovat dnešního filozofa ve smyslu profesionála, ale člověka, který má takovou formu rozumnosti, která mu umožňuje vládnout. Jo, to znamená takovou formu rozumu, která přesahuje jednotlivé mocenské zájmy a má starost o celek. To je prostě odkaz filozofie jako dějinám, který je potřeba mít stále na mysli. Jo. Politici toho mocenského typu nebo politici, kteří jsou nemají nic společného s filozofií, jsou často lidé, kteří jsou a ústava to samozřejmě do detailu probírá, jsou lidé, kteří jsou zaměřeni ne na dobro obce, ale na své vlastní dobro. Nebo na dobro své skupiny, nebo na prostě pouze udržení moci za jakýchkoliv podmínek. Jo. Filozofický vládce je tady ten, kdo je schopen jaksi oprostit se od své vlastní touhy pomoci a od svých vlastních zájmů a upřednostnit je. Doslova se obětovat, tak jak to udělal Sokrates, zákonům obce, tedy té jako nadosobní struktuře, která jako je důležitější vlastně než ten jednotlivec, protože umožňuje fungování celého společenství. No,
A samozřejmě v této části, v této souvislosti s osudem tedy a postavou filozofa jako vládce jsou probírány problém, základní pojmy celého platonského myšlení, pojmy dobra, pojmy ideje. A jsou zde tedy představena ta tři základní podobenství, podobenství slunce, mýtus o jeskyni, nebo podobenství jeskyně a podobenství úsečky. The image of the divided line and the allegory of the cave. Part 8 of Republic, Plato discusses the education that the philosopher will require. He goes through the mathematical studies that philosophers will need to perform and then discusses their training in dialectic and the nature of the curriculum and how decisions will be made about what subjects to teach to whom. Part 9 covers the nature of imperfect societies and Pardon, jo, čili v další části následuje jaksi představa o ideálním vzdělání filozofa, co takový rozumný vládce, respektive správce obce, jaké musí být jeho vzdělání. Aritmetika, geometrie, astronomie, harmonika. Jo. Od základních matematických struktur, vlastností čísel, přes vlastnosti objektů geometrických, až po astronomii a harmoniku. Harmonii teda, nauku harmonii. Jo. To samozřejmě souvisí s řeckým pojetím geometrie, s Euklidem a vlastně s matematickým rozumem, který musí být utvářen, protože je to rozum přesný, založený na přesných a jasných pravidlech. A vláda v obci samozřejmě musí být přesná a jasná. Tak jako v matematice, což samozřejmě je trošku problém. Vzdělání je potom samozřejmě v matematice doplněno dialektikou, schopností rozhovoru, argumentace a formulace, přesné formulace ideí a pojmů, která je vlastně založená na matematickém přístupu. Harmonie potom, astronomie a harmonie ještě, že? Astronomie potom, jo, když přejdeme, jo, to udělal jsem skok teda od aritmetiky rovnou k dialektice, takže musím se trošku vrátit tady v tom, že nauka o číslech navazuje na ní nauka o tělesech a potom astronomie a harmonie. Jo, s tím, že samozřejmě astronomie souvisí úzce s geometrií, že až přinejmenším do 16. století, protože vesmírná tělesa jsou vlastně také geometrickými objekty, což souvisí s platonskými tělesy, že, která tady vlastně také Platon vysvětluje, což jsou základní tvary, které vůbec může cokoliv z hlediska matematiky ve vesmíru nabít. A z těchto základních tvarů se odvozuje všechno ostatní. No a harmonie potom je nauka o jaksi souladu mezi všemi součástmi kosmu. A to, že vlastně dohromady, spojená s problémem, že vůbec všechny věci dohromady tvoří nějaký celek světa, celek kosmu, který drží pohromadě. To souvisí teda s naukou o harmonii. We made about what subjects to teach to whom. Part 9 covers the nature of imperfect societies and the characters, the individual souls that correspond.
correspond to them. These are societies and people that fall short of the ideal previously described. After a recapitulation, Plato discusses four types of regime: the democracy, oligarchy, democracy, and tyranny, and the qualities of personal character in the individual soul that correspond to them. This discussion leads into Book 9 of Republic, with a discussion of the types of character and their degrees of happiness. This is where we discover the answer to the question raised in Book 2 about the profitability of justice. This is where we learn that the philosopher ruler is the happiest of all people with the best life, and the tyrant, the person with a tyrannical soul, is the most miserable and least successful of all human beings. In Part 10, Plato gives us... Devátá část, tedy kniha 8 a 9, je věnována problému špatné obce. Dosavadní uspořádání obce, jak to bylo dosud, a popisu vlastně těch jako chyb, které se v tom uspořádání staly. Discussing art and illusion and the appeal of art and poetry and the effects that poetry and drama have on human souls. Předposlední část v tomhle rozdělení je kniha 10, která je věnována problému umění a jak tady máte iluze. Umění je pro Platona problematické, protože je pouhým odrazem skutečnosti, pouhou nápodobou, pouhou mimézis, ale neukazuje pravou skutečnost. Jo? Má tedy jako určitý pedagogický význam tím, v tom smyslu, že může předvádět některé věci a jevy, ale umění je vlastně pouze smyslové, pouze napodobující, je jenom jakoby. Platon má základní vlastně nedůvěru k umění v tomto smyslu, protože se nedokáže vztahovat k pravé povaze skutečnosti, která je nakonec nesmyslová, ideální, ideová, pouze myslitelná, protože přesahuje všechno smyslové. Poetry and drama have on human souls. Part 11, the final part, turns to the question of the immortality of the soul, the rewards of goodness in this life, and the famous image of the myth of Ur, the reincarnation myth that brings Plato's Republic to a close. Poslední část tedy je věnována nesmrtelnosti duše, odměnám v posmrtném životě. Zde tedy v závěru představen mýtus, složité vlastně mytologické podobenství o osudu duše, které jako uzavírá tedy celou ústavu. Jo, protože otázka spravedlnosti je spojená s otázkou péče o duše. Otázka péče o duše je spojená vlastně s tím, že povaha duše není pouze tělesná, pouze individuální, ale nějakým způsobem přesahuje to tělesné a individuální a je spojena s něčím kosmickým, tedy s uspořádáním světa jako takového. Takže, jak je vidět, my se už ke třetí části této hodiny, kterou jsem ohlásil na začátku, nedostaneme. Čili nakonec bude mít dnešní čtení jenom dvě části. A kde já bych teďka ještě potom představení struktury celého dialogu se chtěl věnovat tedy úvodní pasáži celé ústavy a
A vlastně s tím a také tomu, jak je tam položena ta otázka po spravedlnosti na začátku. Jo, což znamená tedy, že pokročilejší čtení ústavy bude následovat ještě v příští hodině, kdy se zaměříme tedy na některá místa spojená s problémem duše. Takže úplně počáteční úvodní pasáž celé ústavy vypadá takto. Kniha první. Šel jsem včera do Pirea s Glaukonem, synem Aristonovým, pomodlit se k bohyni a také se podívat na její slavnost, jakým způsobem ji vystrojí, nebo ti slavili teď poprvé. Průvod našich lidí byl krásný, ale neméně pěkná byla podívaná na průvod, který pořádali Trákové. Když jsme se pomodlili a užili slavnosti, vraceli jsme se do města. Jak jsme tak měli namířeno domů, v tom nás patřili zdaleka Polemarchos, syn Kefalův, a hned poručil sluhovi, aby běžel za námi a řekl, abychom na něj počkali. A sluha, chytiv mě zezadu za plášť, pravil. Vzkazuje vám Polemarchos, abyste na něj počkali. Obrátil jsem se a ptal se, kde je jeho pán. Tamhle vzadu, jde sem, jen počkejte. No, že počkáme, pravil Glaukon. A za malou chvíli přišel Polemarchos, bratr Glaukonův, Adeimantos, Nikératos Nikijův a někteří jiní přicházející patrně ze slavnosti. Tady že většina platonských dialogů, které můžeme chápat v podstatě jako určité učebnice dialektiky na jedné straně, ale zároveň jako vlastně bohaté historické dokumenty, tak každý dialog obsahuje jako úvodní část, která je jako takovým vstupem, kde se ještě neodehrávají žádné argumenty, ta část je vždycky jako popisná a vysvětluje nám celou situaci. Z hlediska obsazení postav, které se tam vyskytují, a také z hlediska času a místa, kde se ten dialog odehrává. Jo? Tady vidíte, že místo je tedy Pireos, nebo procházka z Pirea, tedy z přístavu, který sousedil s Aténami, a cesta na slavnost. Jo, a je to v komentářích se určitě dočtete, o jakou konkrétní slavnost se týkalo. A popisuje se tady i jako vlastně, jak ta slavnost vypadala. Slavnosti, že jo, vždycky bývají zasvěceny nějakým božstvům a to samozřejmě v rámci toho řeckého myšlení má velký význam, když třeba jenom jako kontext, jo, ale ten symbolický význam té slavnosti je důležitý a nedivil bych se, omlouvám se tedy teďka za trošku neinformovanost, kdyby ty slavnosti byly věnovány bohyni Díké, tedy bohyni spravedlnosti, a nebo nějaké její verzi v rámci těch aténských slavností. Čili tady je další jako zajímavá věc, tedy kdy tady vystupuje Platónova rodina, jeho bratři Glaukon a Trasimachos, je tady zmíněn tedy i jeho otec Aristón. Platón pocházel ze šlechtické, z vysoce postavené tedy
aténské rodiny. A teďka tady pokračuje se takto. Tu pak řekl Polemarchos, Sokrate, zdá se mi, že máte namířeno k městu, jako byste hodlali již odejíti. Věru nehádáš špatně, odpověděl jsem. Nuže, vidíš, kolik nás jest, jak pak bych neviděl. Buď to tady nás přemoste, nebo zde zůstaňte. Což nezbývá ještě jedna možnost, totiž jestliže vás přesvědčíme, že nás musíte pustit domů. No a dovedli byste přemluvit někoho, kdo neposlouchá. No to nikoli, vděl Glaukon. Vězte tedy, že my vašich důvodů nebudeme poslouchati. Tu pravil Adeimantos. Což pak ani nevíte, že bude večer na počest bohyně pochodňový závod na koních? Na koních? Děl jsem to něco nového, to budou mít ti pochodně a budou si je při jízdě navzájem podávat, či jak to myslíš? Tady vlastně už se objevuje typický prvek toho Platonova psaní, totiž práce s podobenstvími, s tím, že zdánlivě vlastně tedy se tady popisuje jakože nějaká skupina hádky chtivých lidí nebo diskuze chtivých lidí nechce pustit Sokrata, aby odešel a vyzývají ho tedy k diskuzi. A Glaukon do toho vstoupí s tím, že řekne, ale to bude super slavnost, měli bychom se na ní podívat, budou se tam závodit na koních. Jo, takový jako zdánlivě tedy jako jenom popis nějakého setkání, ale jo, když se na to podíváme, tak vlastně tady už jsou jako zmíněny jako ve správném výukovém textu na začátku metodické pokyny. Totiž jakým způsobem vlastně probíhá dialektika či dialog. Což souvisí především tady s touto pasáží, což nezbývá ještě jedna možnost, totiž jestliže vás přesvědčíme, že nás musíte pustit domů. Hlavním prvkem toho dialektického principu je schopnost někoho o něčem přesvědčit. A ta schopnost někoho o něčem přesvědčit je samozřejmě spojená se sofisty a hodně právě se Sokratem. A Sokrates tady vlastně zajímavým způsobem dává tu možnost někoho o něčem přesvědčit na základě argumentace do protikladu vlastně s násilím. Totiž my vás nepustíme, vůbec vás neposloucháme, nikam nechoďte, stojíme vám tady v cestě. Ale co když vás přesvědčím svým rozhovorem, svými argumenty, tím, že vlastně budete nuceni uznat svou porážku a pustit nás. Jo? Čili to je princip té dialektiky, jak jsme se o něm předtím bavili. A tady je tak jako jenom jemně naznačen a pokračuje to i dále, vlastně pokud se týká těch koní. Jo? Tu pravil Adeimantos, což pak nevíte, že večer bude na počest bohyně pochodňový závod na koních. Na koních? To budou mít pochodně a budou si je při jízdě navzájem podávat, či jak to myslíš? No, dá se to číst jako popis samozřejmě nějakého slavnostního závodu, ale taky se to dá číst jako zase podobenství, jako totiž narážka na to, jakým způsobem vlastně funguje filozofie, nebo jakým způsobem fungoval ten filozofický dialog v Platonské akademii. Je to jakýsi závod, ale zároveň je to štafeta.
Jo, závodníci se navzájem předhánějí, ale také to znamená proti sobě staví různé argumenty a zvažují, který z nich je lepší, který horší, který slabší, který silnější. Baví se i o pravidlech té argumentace, ale zároveň v rámci tohoto souboje, tohoto zápasu si předávají pochodeň, totiž pochodeň rozumu, pochodeň vědění toho, že v rámci toho zápasu je něco společného, jak by říkal Heraklejtos, toho sdíleného. Jo? Rozum je právě něco takového. Není to něco, co sídlí někde v lidské mysli uvnitř, někde v hlavě. Je to něco, co je sdíleného v rámci společného úsilí o rozhovor. Jo, už přečtu jenom tady kousek. Tak jest, pravil Polemarchos. A mimo to bude uspořádána noční slavnost, jež stojí za podívanou. Vypravíme se po večeři a podíváme se na tu slavnost. A sejdeme se tam s mnohými hochy a budeme se s nimi bavit. Nože nerozmýšlejte se a zůstaňte. A Glaukon řekl, jak se podobá, musíme zůstati. Dobře, odpověděl jsem. Myslíš-li, udělejme tak. A šli jsme tedy domů k Polemarchovi a zastihli jsme tam Lysia a Eutydéma, Polemarchovi bratry, potom Trasimacha z Chalkedonu. A tak to bude asi... Pardon. Pajánského Charmantida, Kleitofonta, Aristomova. Také otec Polemarchu v Kefalos byl doma. No a tady už začíná potom výklad. No ale filozofická diskuze, sympózion typicky je prostě party, večírek, který se koná dokonce v rámci slavností, takže je zasazen i do toho jako náboženského kontextu a do kontextu jako vlastně života celé obce, protože slavnost, že v rámci té obce má jako důležité postavení, není to jenom něco na ozdobu, ale je to něco pomocí čeho vůbec se ten život té obce organizuje. No a filozofická teda party pod názvem Ústava, kde se sejde mnoho chlapců, protože ženy ty tam nechodily, maximálně jako umělkyně, které doprovázely diskuzi a také vydatnou pitku. No, takže takýmto způsobem tedy ústava začíná. Jako je tady zároveň je tady jako plasticky vlastně vylíčen ten obraz toho živého řeckého města, toho živého setkání těch občanů nebo jako žáků akademie, že jo, kteří nejsou žádnými jako profesionálními filozofy nebo profesionálními vzdělanci, ale lidmi, kteří mají svá povolání, svá zaměstnání, své obchody a své funkce v rámci obce a tak dále. A setkávají se ve prostoru, který se stane prostorem později té akademie, že jo, toho, což je ale tady ten původní význam, že jo, toho společného života, té společné diskuze a zároveň zábavy v rámci slavnosti. Čili v rámci nějaké části života obce, který není věnován ani válce, ani obchodu, ani každodenní starosti o živobytí. Jo. Je tam ten prostor jako volnosti, který je pro rozvinutí té filozofické diskuze a té vzdělanosti důležitý. Poté, co se tedy hodovníci sejdou, rozhovor začíná Sokrates s Kefalem. Kefalos je tedy
otec jejich hostitelů, starý muž, který zrovna na dvoře pořádá nějakou oběť, a Sokrates mu tedy říká následující: Věru Kefale, odpověděl jsem já. Já rád hovořím s muži hodně starými. Oni totiž jako by byli napřed prošli jakousi cestou, po které i nám snad bude se bráti, a tu si myslívám, že musím u nich hledat poučení, jaká ta cesta je, zda drsná a obtížná, či snadná a schůdná, a zvláště od tebe, jenž si dospěliš k tomu věku, který je podle slov básníků na sklonku stáří, rád bych zvěděl, zdali je prohlašuješ za obtížnou část života, či zač. Začíná se tématem stáří a tím vlastně, co to znamená, jako když se člověk ohlédne za svým životem, jak pozná, že ten život prožil dobře. Jo, podle čeho se to pozná, jaká měřítka má člověk zvolit pro to, aby mohl na závěr života říci, ano, bylo to dobré. Bylo jsem s tím spokojen. A v rámci diskuze o výhodách a nevýhodách stáří se potom dostáváme k této pasáži, kde se říká: A stejně lze říci o těch, kdo nejsou bohatí a stáří těžce snášejí, že na jedné straně ani poctivý člověk by nesnesl úplně lehké stáří spojené s chudobou, a na druhé straně ani nepoctivý, i kdyby zbohatl, nikdy by nežil v pokoji sám se sebou. Souvisí to s tím tedy, jestli jako tomu úspěšnému, spokojenému, šťastnému či jakému životu patří bohatství. A nebo a do jaké míry tedy k němu patří poctivost nebo tedy ctnost. A tady se tedy říká, že poctivý člověk by nenesl úplně lehce stáří spojené s chudobou. Jo, a na druhou stranu nepoctivý by nežil v pokoji sám se sebou. Jo, to je dialektika. Že jo. Na jednu, proti sobě se rozehrávají dvě možnosti a vidí se obě vlastně z obou stran. Že jo. Bohatství na jednu stranu zajišťuje spokojný a šťastný život v tom smyslu, že jaksi být bezdomovcem, strádat nedostatkem péče a potravy ve stáří není příliš spokojen, jako dobrý konec života asi pro nikoho. A každý by se mu chtěl přirozeně vyhnout, pokud může. Čili chudoba sama neplatí tady určitě, že chudoba cti netratí, jak je české přísloví. Chudoba znamená samozřejmě neštěstí. Špatný život. Nepoctivost, ale na druhé straně tady čestnost, poctivost, ctnost, kdy tedy dobře, ale jsem chudý, ale zase si můžu říkat, že jsem tedy prožil život dobře v tom smyslu, že jsem nikoho neokradl, nepodvedl, nezabil, neprovedl jsem nic, za co bych se jako musel stydět. Jo? A to tady jako tedy jako říká, že jo, dobře, budeš bohatý, budeš zajištěný, budeš mít všechno, ale vlastně jsi byl celý život hajzl, tak nebudeš jako podle Platona samozřejmě, jako, nebo podle určitého výkladu, nebudeš v klidu sám se sebou, bude tě trápit svědomí. Jo, samozřejmě se tady počítá s tím, že ten člověk má svědomí. Jo. Ale je tady ten vztah mezi bohatstvím a ctností, mezi jaksi
morálně dobře prožitým životem a nemorálním životem mezi bohatstvím a chudobou. No a teďka... Jo. A postupně se tedy směřuje samozřejmě k nějaké formulaci z tohohle východiska otázky po spravedlnosti. Jo? A k položení této otázky dochází následujícím způsobem. Dobře věz, Sokrate, že je-li člověk blízký předtuše své smrti, napadá ho strach a péče o věci, o které se dříve nestarával. Neboť báje, které se vypravují o podsvětí, že kdo zde porušil právo, tam má být trestán, jimž se až dosud smáli, tehdy mučí jeho duše, aby snad nebyly pravdivé. Stáří je spojeno se smrtí, blížící se smrtí a s tím tedy jako vlastně přehlédnutím toho svého života. S tím jako podíváním se na ten život v celku a s nějakým jako zhodnocením. A s tím tedy, že na závěr toho života, kdy se ta smrt blíží, si nejenom tedy říkám, čeho lituji a nelituji, co mohlo být tak a mohlo být jinak a kdyby, a nebo co by, ale také vlastně především jako z hlediska člověka, který je náboženský, jak bylo ve starověku normální, se tady otevírá otázka toho, co je po smrti, posmrtného života, respektive budoucnosti člověka po té, co zemře. A jistě jste si vědomi toho, že ve všech vlastně náboženských tradicích se po smrti něco děje. A smrt je, a to, co se po ní děje, je tradičně vždycky také spojená s problémem odměny a trestu. S tím, že tedy ctnostní budou za své ctnosti odměněni a nectní potrestáni. Jde samozřejmě o život v podsvětí, o tom, co se děje v hádu s dušemi. Čili tady už se samozřejmě připravuje velký okruh celého toho jako přemýšlení o duši a jejím osudu, který končí až v závěru ústavy jaksi mýtem o převtělování, o reinkarnaci a právě výkladem toho, jakým způsobem dochází k tomu vlastně k té odměně a trestu a jak funguje tedy ta posmrtná, jako ta posmrtná spravedlnost v tomto smyslu. Tady na tomto místě ještě bych chtěla upozornit teda na jednu věc, kterou jsem chtěl říct si už předtím, na kterou jsem zapomněl. A